Paní učitelko, mohla byste nám teď zaspívat? Moc ráda, Pepi. Malá Poli měla doli, kterou... Jeminkote, všichni dospěláci chytili od Péti kašel. Tady je doktor Huňáč, kdo volá? U telefonu Pepa. Všichni dospělí onemocněli. Není se čeho bát, Pepo, hned vyrážím. Dobrý den, Vespolek. Chytili jste kašel od Péti? Tak dobrá, do řady a otevřete ústa. Je to jako puding a staré ponožky. Děkujeme za vaši pomoc, pane doktore. A kdo se stará o vás, když onemocníte? O mě se nestará nikdo. Nebývám nemocný. A hrome, pan doktor také chytil od Péti kašel. To nic není. Naschledanou. Naschledanou. Chudák pan doktor. Onemocněl a nemá nikoho, kdo by o něj pečoval. Kdo to může být? Ahoj, přišli jsme se o vás postarat. Tady je ovoce. A tady polštářky. A tady vaše medicína. Fuj, chutná to jako džem s jogurtem a pudinkovýma ponožkama. A tady je ta písnička, která vám udělá dobře. Mami, mami, může delfínka spát se mnou v postýlce, každá na jednom konci? Výborný nápad, Pepi. Pepi s delfínou budou spát každá na jednom konci postýlky. Tak, dětičky, hezky spěte. Zítra vás čeká náročný den. Delfínka s tebou půjde do školky. Jú. Dorme bien. Dorme bien je francouzsky sladké sny. Já nemůžu vůbec spát. Tak si zaspíváme písničku jako u kolébavku. Ano. Frère Jacques, frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous. Delfínina francouzská ukolébavka všechny hezky uspala. Delfína se jela podívat do Pepiny školičky. Paní učitelko, to je moje francouzská kamarádka Delfína Oslíková. Bonjour. Bonjour, Delfínko. Delfína včera večer zpívala krásnou francouzskou písničku. Můžeme ji naučit naši písničku? Co třeba písničku Bing Bong Bing? Ano, zaspívejte mi Bing Bong Bing. To bude pro moje procvičování výborné. Dobře. Broukáme do noty, zpíváme novoty, jako Bing a Bong a Bing. Bong Bing Bong. Bing bong bing, bing bong bingly bangly boom. Bong bing boom, bing bong bing, bing bong bingly bangly boom. Bezva, naučila jsem se spoustu nových slovíček. Bing, bong, bingly, bangly, boom. Chtělo by to víc dřevěného uhlí. Tak už tam nějaké nasypte. Grilování chce pořádný oheň. A teď stačí počkat, až bude někde hořet. A jak dlouho musíme čekat? Může to trvat velmi dlouho. Čekám už celou věčnost. Kolik požárů jste vlastně uhasili, paní zaječice? Žádný, ani jeden požár. Ale jsme připraveni. To je pohotovostní telefon. Můžeš ho zvednout, Pepo. Možná je to zase váš tatínek. Tak jo. Haló, hasičská stanice. Haló, Pepo. Ale tati, to jsi ty. Jsi velice neukázněný. Tenhle telefon je totiž jen na hlášení požáru. Dej mi paní zaječici, prosím. Buď hodná holka. Tatínek si s vámi chce popovídat.
Haló, pane Pašíku? Tento telefon se může použít jen v případě, když... Hoří! Jejda, tatínku v gril je v jednom ohni. Hoří! Hoří! Požární poplach! Chyťte se pevně! To je siréna paní Zaječice. Hurá! Tatínkové, ustoupit! Paní Pejsková, puste vodu! Už je to, paní Pašíková. A je po ohni. Hurá! Děkujeme vám, paní Zaječice. To nestálo za řeč. Všechno patří k práci našeho sboru. Hasičský sbor Maminek! A teď, když paní Zaječice tak laskavě zalila naši zahradu, můžeme si zaskákat a zadovádět v blátivých loužích. Šel tam překrásnou princeznu Pepu a statečného rytíře Syra Toma. A taky dort, který byl úplně nejlepší ze všech. Maminka, tatínek i dědeček čekali s večeří. Půjdu se podívat, co tam ta babička dělá. A jak je ta pohádka dál? Ty zlobivá babičko, vždyť si ty malé probudila. Slíbili jsme dědečku, že budeme spát, až ta pohádka skončí. Konce pohádek znám moc dobře, babičko. Běž dolů, hned za vámi přijdu. Tak tu máme kluka, stonek, fazole, krásnou princeznu, statečného rytíře a dort nejlepší ze všech. Takže když snědli tu báječnou večeři, všichni usnuli. A to je konec. A pak se všichni probudili a přišel k ním čaroděj. Cože, čaroděj? Ovšem, čaroděj. A předvedl jim velkou kouzelnickou show. Aha, ale... A pak přišel taky ten velestrašlivý drak. Babička, maminka a tatínek pořád s tou večeří čekali. Zdá se, že ta pohádka na dobrou noc je nějak dlouhá. Jsem odborník na vyprávění pohádek na dobrou noc. Budou spát dřív, než řeknete šmec. Pepo, Tome, do postýlek. Ale tati, dědeček nám ještě nedovyprávěl pohádku. Já vám ji dovyprávím. Za minutku jsem dole. Tak jo, máme tu kluka, stonek, fazole, zámek, krásnou princeznu, statečného rytíře, dort, čaroděje a strašlivého draka. A také moc hladového krále. Takže si všichni dali pořádnou večeři a žili šťastně. Maminka se trefila přímo na střed. Neuvěřitelné, tady je vaše výhra. Mami, taky bych chtěla takové medvídky. Ale ti jsou moc velcí. Ne, to tedy nejsou. Tatínek s Tomem jedou na ruském kole. Držte se pevně. O, to je ale vážně výška. O. Konečně je to za mnou. Za jeden peníz pětkrát kolem dokola. Pětkrát dokola? Ach ne. Jen přistupte blíž, vyzkoušejte svoji sílu na našem silomněru. A co máme udělat? Strefíte se na tenhle čudlík s tímhle kladivem. Jestli se zvonek rozezvoní, vyhráváte cenu. Nepotřebujete zručnost, ale pořádnou sílu. Já to zkusím. Jeden peníz. Smůla. Ho, ho, já jsem silák, já to zkusím. Ustupte všichni dozadu. Buď opatrný, tatínku, nejsi v takové formě. Ho, ho, ovšem, tatínek je trochu obtloustlý. Cože? Jen říkám, že váš pan manžel je poněkud při těle. Dejte sem to kladivo. Pane jo, tak tohle jsem ještě neviděl. Vyhráváte všechny medvídky, co tady ještě máme. Hurá, mami, můžu dát ty medi svým kamarádům.
je výborný nápad. To je moc milé. Děkujeme moc krát. Jeje, kde je náš Méďa? Medvídek světoběžník se ztratil. Tati, ty jsi ztratil našeho medvídka. Nic se neboj, Pepo, jsem si jistý, že ho najdeme. Ahoj, jaký jste měli den? Tatínek ztratil našeho medvídka. Och ne. Ale mám nápad, jak ho najdeme. A jak tedy našeho medvídka najdeme, tati? Napřed vytiskneme všechny fotografie, které s ním máme. Maminka vybaluje nákup. Kam jdete? Nalepit Méďovi fotografie na stromy. Aha. Tati, počkej na mě. A proč budeme lepit Méďovi fotky na stromy? Když si lidé všimnou těch fotek, budou vědět, že se ztratil a pomohou nám ho najít. Tady je Méďa v mojí postýlce. A tady je Méďa v kuchyni. A tady jsou Tomovy obrázky ze supermarketu. Je náš Méďa! Už vím, kde je! O, ahoj! Mami, už víme, kde je náš medvídek! Ovšem, je tady v tašce s těstovinami a rajskými. Pepa ukazuje dětem ve třídě fotoalbum medvídka. Bála jsem se, že si Méďa s námi neužije vůbec nic zajímavého, ale pak ho tatínek nešťastnou náhodou ztratil v supermarketu. Ale pak jsme ho našli v nákupní tašce. Tak to bylo opravdovské dobrodružství. To tedy bylo. Všichni se rozběhli ke kolotoči. Příliš mnoho dětí na kolotoči. Všichni dolů. Co? Ale dědečku, já jsem tu byla ze všech první. Aha, tak ty se můžeš vrátit na kolotoč. Taky bych tam chtěla. A proč pak to, Rebeko? No, protože budu mít brzy narozeniny. Oh, tak dobře. Já taky. Dobrá. Všichni připraveni? Ano. Stop! Na kolotoči nejsou žádní kluci. Co? Teď jsou všichni na místě? Já nosím brýle. Můžu tam také, prosím? A děti si dělají svoje vlastní pravidla. Já tam chci, protože mám ráda mrkvičku. Takže, jsou všichni na místě? Ne, já tam chci taky, protože já umím tohle. Teď přichází maminka. Tak jak to jde, dědečku? Jsem z toho zmatený. Tady ta pravidla na hřišti jsou tak komplikovaná. Tady je jen jedno pravidlo, dědečku. Každý musí počkat, až na něj přijde řada. Uju! Cože? I ti prťousové? Dokonce i prťousové. A co ti starouškové? Jako je děda. A dokonce i starouškové, jako je děda. A tak na hřišti přišla řada opravdu na každého. Supermarket! Ahoj! Hudební nástroje! Naschledanou! Konečná veterina! Veterináři léčí nemocná zvířátka. Oh, to je ta smutná rybička, co nechce jíst. Ano, koukněte se. Rybka zbaštila všechno krmení. Je, ale doma vůbec nejedla. Rybička se doma možná nudila. A ta zajímavá cesta jí zvedla náladu. Aha. Máte velmi zdravou a hezkou rybku. Je milonka. Děkuji vám, paní doktorko. Maminka, Pepa a Tom se vracejí autobusem zase domů. Pan Bík se vrací se svojí opravenou tubou.
Mám dobrou zprávu. Paní Gazela s přáteli se vrací domů z nákupů. Jak vidím, ta zlatá rybka je zase veselá. Ano, ta jízda autobusem jí vrátila náladu. Rybka si plave dokola, dokola, dokola. Rybka si plave dokola po celý den. Nazdárek, kde pak jste byli? Zlatou rybku jsme vzali k paní doktorce a už je jí lépe. Jejda, Zlatuška má kašel. Mám dojem, že tam zítra pojedeme znovu. Odvezu vás tam autem. Ne, tati, radši pojedeme autobusem, je to zábava. Tak jo, pojedeme autobusem. Hurá! Všichni milují jízdu autobusem a zvlášť rybka Zlatuška. Konečně, jsme všichni připraveni? Pane morský vlku, potřebuju jít na záchod. Já taky. Já taky. Já taky. Já taky. Já taky. Co je tam mohlo zdržet tak dlouho? Haló? Je tam děda Burác? Myslel jsem, že si řekl, že jste už na cestě. Ano, ano, už tam skoro jsme. Chvilku trvalo, než jsem dal posádku dohromady. Zvednout kotvy, spustit plachty. Jo, mořský vlku! Piráti veselí, tak to jsme před zemí. Každý z nás hledá rád, slavný zlatý poklad. Země na obzoru! Děti dorazili do ovocného sadu dědečka Prasátka. Důležitý je dostat ten zlatý poklad, aniž budete chyceni. Sláva pirátům! Tíše, mami! Doufám, že tu nikde nejsou žádní piráti, co by mi chtěli sebrat můj milovaný poklad. Pepa a její kamarádi získali mince, aniž by přitom byli chyceni. To jsou čokoládové penízky. Všichni milují čokoládové penízky. Mám tě! Děda Burác byl nachytán. Jen mi zkus sebrat můj zlatý poklad. Je můj. Vyhrál jsem ho čestně a po právu. No, ne, nic takového. Ale ano, vyhrál. Děkuji, kapitáne Škrte a mořský vlku, za skvělou pirátskou hru. Ale velmi rádo se stalo. No ovšem, bylo to velice zábavné. Všechno nejlepší, Dany! Tak tohle byla ta nejlepší oslava ze všech. Sláva! Jste připraveni vyrazit na prázdniny? Ano, ano maminko. Takže vyrážíme. Na prázdniny jedeme a pěkně se vezeme. Ta mapa asi žertuje. Tati, my se ale nechceme ztratit. Nic se neboj, Pepo. Jsem expert na čtení map. To je divné. Ztratili jsme se? Ano. Objevil se dědeček Burác s pejskem Danym. Ahoj, Pepo. Ahoj, Dany. Ztratili jsme se. Ztratili? Máte rozbitou navigaci? Nemáme navigaci. Řídíte karavan T-132. Navigace je v základní výbavě. Vítejte ve voze budoucnosti. Aha, tak na tohle je ten čudlík. Kam pojedeme dnes? Ta navigace mluví. Chytré, ne? No a ten hlas vám pomůže najít cestu. Ale jak může vědět, kam chceme jet? Řeknete to. A dobrý den, paní karavanová. Dobrý den. My jedeme na prázdniny. Řeknete nám kudy? Pokračujte ve směru jízdy pořád rovně. Děkujeme za pomoc, dědečku Buráci. Nemáte zač a pěkné prázdniny. Na prázdniny jedem a pěkně se vezem. Nebezpečí, nebezpečí, dochází nafta. Co je to nafta? Nafta pomáhá motoru k plynulému chodu. A ta nafta dojde, nepojedeme?
Ne, po tom varování zbývá ještě hodně času. Nafta došla. Do Kačenkova, prosím. Pokračujte ve směru jízdy přímým směrem. Kačenkov, tam jedeme, moc se na něj těšíme. Vítejte v Kačenkově. Kolik vstupenek, prosím? Dvě dospělé a dvě dětské. Ať se vám kachničky líbí. A kde ty kachny jsou? Možná mají prázdniny. Co si takhle dát malou svačinku? Kachny se totiž vždycky objeví... Když si dáváme do nosu. Pepa a Tom milují pikniky. Hele, to jsou kačenky. Dost, tati. Rohlík potřebujeme pro kačenky. No dobře. Ahoj, slečny kačenky. A už plavou další kachny. Jsou tu všechny sestřičky a vráškové. A ještě připlouvají další kachny. To jsou dědečkové a babičky. A tohle jsou všechny ostatní tety a strýčkové. A to byla naše poslední svačinka. Kačenky, poděkujte hezky našemu tatínkovi. Hoho, moc rádo se stalo. Miluju, Kačenkov. A přišel čas vyrazit k domovu. Schválně, jaká je nejkratší cesta domů? Jeďte dál, rovně přímo do řeky. O, víš to jistě? Ano, vjeďte rovnou do řeky. Ale v řece přece nemůžeme řídit. Ovšem, to je přece nesmysl. Prosím, stiskněte modré tlačítko. Karavan vyjíždí přímo do řeky. Náš karavan se proměnil v loď. Tak tohle jsem opravdu nečekal. Stůj, Pepo. Zbytky od zeleniny nepatří do normálního koše. Přijdou do tohohle hnědého koše. Banán. Velmi dobře, Tomíku. To je slupka od banánu. A je tam taky cibule, mrkvička a všechno možné ovoce a zelenina, co zbylo. Babička a dědeček to jen přivítají. Babička a dědeček snad jedí slupky od brambor. Ne, Pepo. To je na jejich zahradu. Pomáhá to růst rostlinkám. Po obědě jim to tam zaneseme. Už se těšíme. Maminka, Pepa a Tom vezou zeleninový odpad k dědečkovi a babičce domů. Jsme tady. Hurá! Dědečku! Dědečku! Máme tady pro tebe speciální dárek. Zeleninové slupky. Výborně to se bude mojí zahrádce zamlouvat. Tvoje zahrádka baští zeleninu. Ne, Pepo. Tyhle slupky jsou na mou kompostovou hromadu. Co je to? Ukážu vám to. Tady to je. Je to jen dřevěná bedna. Ano, Pepo, ale je to náramně chytrá dřevěná bedna. Tady ty slupky nasypu nahoru a potom ze spodu vypadne výtečná obohacená zemina, zvaná kompost. A jak se to udělá? To je kouzelná bedna. Ne, Pepo, mám takové malé kamarádičky, co mi s tím pomáhají. Kde? Uvnitř. Podívej. Malé žížalky. Žížaly promění veškeré ovoce a zeleninu na kompost. Dědečku! Pápa a Zuzi, přijedu si tě. Rychle, Zuzanko. Odpoledne zase vyzvednou. Tome, Ríšo, je tady sestřička Zuzka. A sestřička Zuzka říká, že tohle není žádný dinosaurov, ale nemocnice. A nemocnice musí být čistá a uklizená. A tak pokojíček už není dinosaurovem, je teď nemocnicí. A já jsem důležitý doktor.
tenhle dinosaurus vypadá nemocně. Souhlasím, pane doktore. Má opravdu nemocně zelenou barvu. Musí hned do postele. A tenhle dinosaurus nemocí až celý sfialověl. Jistě, pane doktore, musí jít také do postele. Dinosaurus! Už! V nemocnici musí být ticho! A pokojíček už zase není nemocnicí, teď je nádražní stanicí. Ne, ne! V pohádkové říši nejsou nádraží! Pokojíček se přeměnil na pohádkovou říši. Do pohádkové říše patří jen krásné věci. Proč pak je tu tolik pláčů? Tom s Míšou si chtějí hrát na dinosaury a na vláčky. A my s Pepou si chceme hrát na nemocnici a na víly. Tak se mi zdá, že venku přestalo pršet. Takže? Takže byste si mohli jít hrát ven. Ale oni mají rádi hry pro malý kluky. A my máme rádi hry pro velký holky. Ale protože na zahradu napršelo, co se tam po dešti najde? Bláto. Louže. Pane Pašíku! Pane Pašíku! A školní autobus to zvládl. Dostal se na Větrný hrad. Teď si všichni mohou užívat pikniku. Vodu, vodu. To je nádherný den. A zároveň dobrý způsob, jak vybrat peníze na střechu. Vodu, vodu. Tatínek doběhl k supermarketu. Z toho závodění mu nějak vyschlo v krku. Jen se podívej dalekohledem. Ano, vidím tatínka. Díky dalekohledu všechno vypadá blíž. Ale neběží nějak moc rychle. Tatínek se dobelhal ke garáži dědečka Buráce. A je to, už dál nemůžu. Tatínek se zastavil. Vypadáte přehřátě. Potřebujete něco, co vás schladí a dodá vám energii. Dejte si cuc na špejli. Děkuju vám, pane Buráci. To je prima. To je vosa. Huš, huš, koukej zmizet, ty malá mrško. Vosa by si také ráda lízla zmrzliny. Ne, to je moje zmrzlina. Tatínek už zase běží a dost rychle. Hurá! Zmizni! Zmizni! Už můžete zastavit, pane Pašíku. Na opravu té střechy už máme peněz dost. Tatínek se konečně zbavil vosy. Koukněte, co mám. Zmrzlinu. A naše oblíbené barvy. Přesně tak. Zelenou pro mě. Oranžovou pro mě. Jahodovou pro mě. A Tomáškova je... Olé! Ukazuje se sluníčko. A podívejte, co ještě se objevuje. Duha! Pepa a Tom milují duhu. Duha se ukáže jen, když prší a do toho svítí sluníčko. Jsou tam všechny naše oblíbené barvy. Ano, červená a oranžová a zelená a modrá. A víte, co najdete na konci té duhy? Ne. Najdete tam poklad. Půjdeme hledat ten poklad hned. Tak jo, vypadá to, že konec té duhy je přímo za tím dalším kopcem. Slunce září a dešť nás chladí, duha nás ke hrám svádí. Červená, žlutá, zelená a taky modrá. Duha, duha, dneska máme krásný den. A jsme tady. Je, kam ta duha zmizela?
Přestěhovala se na další kopec. Ty jsi drzá, Duho. Rychle, chytneme ji. Duha, duha, slunce září a déšť nás chladí. Přestalo pršet. A duha je pryč. Se vrátil domů z práce. Zdravím, moji milí. Ahoj, tati. Tatínku, máme tady malý problém, my jsme... To mi povíš později, maminko. Musím si zbalit věci na fotbal. Kde mám fotbalové tričko? Tady. Neblázni, Pepo. To je přece maminčino tričko. Je růžové. Ne, tatínku. To je tvoje tričko na fotbal. Bylo tak trochu od bláta. Tak jsme ho vyprali. A všechno se to nějak pokazilo. Promiň, tati. Nemůžu si vzít na fotbal růžové tričko. A proč ne, tati? Růžová je skvělá barva. Co si o tom myslíš, Tome? Blá. Tomáš nemá rád růžovou. Už jsou tady tatínkovi přátelé. Pan Bík, pan Králík, pan Poník a pan Zebra. Půjde si s námi, pan Pašík, zahrát. Jen malý okamžik. Můj tým hraje v bílém. Potřebuju bílé tričko. Ale tatínku, máš přece bílé tričko. Jen si sundej sako. Vidíš? Skvělý nápad. Děkuju, Pepo. Ahoj, moji přátelé. Ahoj, pane Pašíku. Pěkné tričko. Moc pěkné. Děkuju. Tak honem, jdeme si zahrát. Ano! Tati, zamazal jsi celé tričko od bláta. Jasně, Pepo. Tričko na fotbal je vždycky zamazané od bláta. O ne, ach jo. Dědeček upustil mobil do vody. Tady je babička. Halo. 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 Potřebujeme nějak rychle poslat babičce zprávu. Babičce zprávu? Lora může zaletět za babičkou. Výborný nápad, Pepo. A já Loru naučím, co má vyřídit. Dědeček vzkazuje... Dědeček vzkazuje... Pomoc, pomoc! Pomoc, pomoc! Tak vidíte, je to hračka. Dědeček říká, že je to hračka. Ty seš ale hloupej pták. Ty seš ale hloupej pták. Ahoj, Loro, co ty tady děláš? Dědeček vzkazuje. Co mi dědeček vzkazuje? Ty seš ale hloupej pták. Oho. Pomoc, pomoc. Můj ty smutku, dědeček potřebuje pomoc. Dědo Buráci. Ahoj, babičko. Náš dědeček potřebuje pomoc. Můžete ho zachránit? Madam, bude mi velikánskou ctí. Hurá! Ahoj! Potřebujete záchranáře, kapitáne? Asi ano. Přijde vám vhod, moje stará rezavá loď, na vaši záchranu? Ano, prosím, dědo Buráci. Tak chytej, kapitáne! Připraven, plavčíku! Děda Burác a dědeček jsou nejlepšími přáteli. Babičko, vyřídila ti Lora, že potřebujeme pomoc? Ano. Lora je velmi chytrý papouš. Nepořádný tatínku. Omlouvám se, slečno. Oh, to je v pořádku. A teď si můžete půjčit další knížky. Slečno Zaječice, můžeme si s Tomem půjčit také knížku, prosím? Ano. Dětské knížky jsou tady v té části. Je, koukni. Víly, květiny, oblékání... Ahoj, Pepo. Ahoj, Dani. Půjčil jsem si knížku o fotbale. Ne. Ahoj, Pepo. Ahoj, Zuzi. Půjčila jsem si něco o zdravotní péči. Tomáš si vybral knihu o dinosaurech. Dinosaur. Podívejte, co mám.
Další dobrodružství ve světě betonů. A tady je o červené opičce. Ne, tu ne. O červené opičce je nuda. To je zase jiný příběh. Třeba bude zábavnější. Sadím se, že nebude. Byla jednou jedna červená opička. Oh, vykoupala se, vyčistila zuby a šla do postýlky. Ne, hupsla do rakety a letěla na měsíc. Dala si svačinu z dinosaury, plavala po mořském dně a vylezla na tu nejvyšší horu. Byl to velmi náročný den. Bezva, přečti to znova. Můžeme si ji půjčit a číst si ji doma, Pepo. Ale já si chtěla vybrat tuhle knížku, nebo tuhle knížku. Můžeš si domů vzít i tři knížky, Pepo, jestli chceš. Ano. Ale nesmíš zapomenout vrátit ty knihy zpátky. Ano, slečno Zaječice. A vy také nezapomeňte vrátit tu vaši knihu zpátky, pane Pašíku. Táta už si to bude určitě pamatovat. Ano, Pepo, a ty jistě také. Ho, ho. Pepa a Zuzka přijeli do školky. Ahoj, kamarádi! Ahoj, Pepo! Ahoj, Zuzko! Ticho! Ticho! Ticho, děti, dneska si budeme hrát na obchod. Kdo chce být prodavačem? Pepa a Zuzka budou prodavačkami a ostatní budou zákazníky. Tak se Pepa a Zuzka pustili do hraní. A co budeme vlastně dělat? Já budu vybírat peníze za věci z polic a ty je budeš podávat. Tak jo. Pejsek Dany je prvním zákazníkem. Dobrý den, paní prodavačko. Dobrý den, pane pejsku. Dejte mi nějaké sušenky, prosím. Zuzko, máme nějaké sušenky? Ne, ale máme tu telefon na hraní. A kolik stojí, prosím? Bude to pouze 100 korun, vážený pane. Další, další, prosím. Ne. Dobrý den, paní prodavačko. Můžu dostat krajíček chleba, prosím? Ne, ale můžete dostat malý domeček. Chcete ho také zabalit, vážený? Ano, prosím. Tak to máme 1 korunu, pane. A je, ale já nemám dost peněz. Můžete zaplatit, až přijdete příště. Uf, to je ale těžká práce. To ano. Dobrý den, paní prodavačky. Co si můžu koupit za celou 1 miliardu, prosím? Zuzko, co tady máme za celou 1 miliardu korun? Mrkvičku. Ano, prosím. Rebeka miluje mrkvičku. Pepa je se svými kamarády ve školce. Děti, dneska namalujeme něco hezkého pro pana Bramboru. Hurá! Já nakreslil velký ananas. Já nakreslila mrkvičku. Velmi dobře. A co maluješ ty, Emily? Hrášek. Oh, krásný. A co Péťa? Tohle je super Brambora. No ovšem. A Tom namaloval krásné rajčátko. Pepo, jaký obrázek si namalovala ty? Tatínka, jak se dívá na televizi. Oh, výborně. A teď vaše obrázky dáme do obálky a pošleme je panu Bramborovi. Je ráno a čas pro ranní show pana Brambory. Prosím, přivítejte vašeho přítele mě, pana Bramboru. V obálce jsme panu Bramborovi poslali nějaké obrázky. Dostal jste tu obálku? On tě neslyší, tati. Je přece v televizi. Oh, no jo, ovšem, že? Dostal jsem obálku a v ní plno obrázků. Tohle rajčátko vypadá moc šťavnatě. To je Tomův obrázek. Moc pěkné, Tome. Ale tenhle obrázek od prasátka Pepy je můj nejmilejší. Páni, to je můj obrázek. Tatínek prasátko se na něm dívá na televizi. Vypadá to, že tatínek by si potřeboval trochu zacvičit. Co? Cože? No tak, tatínku, zaskákejte si trochu nahoru a dolů. No,
No tak jo. Nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů. Nahoru, tatínek dolů, rád poskakuje nahoru a dolů. Všichni rádi poskakují nahoru a dolů. Ne. Ahoj, Peťo. Nechtěl bys jsi na chvíli zkusit řídit lokomotivu? Ano, prosím. Klapity, klap, klapity, klap, slyší jenom tak. Klapity, klapity, klapy, klapy, klap. Vidím semafor. A máme ho na obrázku. Děti označili semafor. Signalizace vlak zastavila. Tak to přes trať pojede asi něco důležitého. To je slečna Kačka i s kamarádkami. Jejda, pořád jsem ještě neviděla tunel. Jeset, mělo se. Kde je ten tunel? Tunel byl poslední obrázek na jejich pracovním listě. Konečná stanice! Vystupovat! Všichni z vlaku ven! Ale paní učitelko, jak se teď dostaneme domů? Pepo, jsme tam, odkud jsme vyjeli. Vlak objel velký kruh. Jízdenky, prosím. Peťa už zase ztratil lístek. Když... Peťo, vrátíš mi moji čepici, prosím? To je Peťova jízdenka. Aha, tady je tedy můj lístek.